Tak, moji milí páťáci, poslední disciplínou ve čtvrté lekci gramatickou je otázka z du a da s přítomném prostém čase a navazuju teda na zápis té Animal Game, jak ji znáte ode mě. Otázky máme dvojího druhu, zjišťovací a doplňovací. Zjišťovací začínají rovnou na du, das, na pomocné sloveso a k odpovědi stačí yes nebo no, po případě yes I do, no I don't. Například, do you go to school? Chodíš do školy? Odpovíme yes I do nebo no I don't. Když je to ve třetí osobě, říkám does she play any sport? Hraje ona nějaký sport, jo? Do se nám změnilo na does. No a doplňovací otázky začínají na ten tázací výraz, který je zpravidla na písmenka WH, VH a odpovědí musí být nějaká informace. Takže oproti do you go to school, já udělám where do you go to school, kam chodíš do školy. A nemůžu odpovědět yes, samozřejmě, ale I go to school in Štenberg. Tuto informaci já podám, protože na tu se tady ptají. A když mám ve třetí osobě, tak řeknu what sport does she play? No, ne, does she play any sport? A what sport does she play? Že ten tázací výraz je teda zeleně podstržený, pomocná slovesa jsou první, na dalších druhých místech je she nebo you, což je podmět, a poslední je významové sloveso v infinitivu. Tak, a přejdeme k další problematice, což je předložka v otázce. Tady je velká změna oproti češtině, že je na konci věty. V českém jazyce se totiž ptám, pro koho to je? To pro je na začátku. A v angličtině je who is it for? Tady je v tom případě na konci. Nebo s kým tam jdeš? Vidíte zase česká věta, s kým je na začátku. A who do you go with? V té anglické větě tyto předložky dáváme těsně před otazník. No a nejnáročnější takovou záležitostí je tvoření otázky podle odpovědi, kde ty informace jsem vám tady podtrhla vlnovkou a podle těchto informací my vybíráme tázací výraz, na který ta otázka začne. Takže když vám řeknu odpověď I get up at 7 o'clock, já vstávám v 7, tak podle toho, že v 7 je časový údaj, vyberu toto tázací zájmeno when do you get up? Nebo I have a sandwich for my breakfast. Sandwich si dávám k snídani. Takže to je věc a na věci se ptáme what do you have for breakfast? Co si dáváš snídaní? I go to sports center. Já jdu do sportovního centra, takže se logicky musím zeptat kam jdeš, where do you go? He likes chocolate. On má rád čokoládu, takže se budu ptát co on má rád? What does he like? A nebo mám zápornou větu? I don't like sweets. Je to záporná odpověď, jako ne, že nemá rád sladkosti. Takže moje otázka byla, do you like sweets? No a v konci, v poslední části tohoto videa, je celkové opakování těch tázacích výrazů. Pro vás nic nového, ale do zápisu si to taky přeju. Tak máme tázací výrazy, kdy se ptáme na lidi, což znáte who, ale to máme tady několikrát podle příkladu. Who's this? Kdo to je. Potom na to who máme ještě who do you play with, což je to s kým hraješ, vidíte předložku na konci. Who do you buy it for, pro koho to kupuješ, takže pro a člověk je who, pro koho. No a poslední, ze čtvrté třídy jste se učili whose is it, čí to je. Tam byla ta lekce o oblečení. Tak, další tázací výrazy what mají dva významy. What's this, že co to je, ale když dáme what sport do you play, tak už to neznamená co, ale význam je jaký sport hraješ. Slovíčko where má v češtině dva významy. Where do you go, kam jdeš a where are you, kde jsi, takže kam a kde. Tak, přeskočím k časovému údaji. When do you get up? A when znamená, kdy vstáváš? Why are you late? Proč jdeš pozdě? How are you? Že, hello children, how are you? Nazdar děcka, jak se máte? A za to how můžu dát nějaký how old are you? Jak jsi starý? Takže slovíčko jak. Tady máme ještě, nevím, jestli jste se s ním někdy setkali, which of you likes fish? Který z vás? Když je určitý počet nějakých osob, tak se ptám, který slovíčkem which. Tak, tolik ty tázací výrazy.